Na litoměřické základní škole Lingua Universal právě probíhá měsíc zdraví. Pro žáky to znamená především besedy, zajímavá setkání a tematické aktivity. Akce se uskutečňuje za podpory zdravého města Litoměřice. V letošním roce město Litoměřice vypsalo téma pohybem ke zdraví, takže jsme snažili jsme se uspůsobit ten program tak, aby od první pomoci a přes jakýkoliv zdraví možnosti zdravého životního stylu se dostali k pohybu. Takže jsme zorganizovali různé besedy se sportovními kluby. Tímto bychom jim chtěli strašně poděkovat, protože udělali pro nás kus práce ve svém volném čase, brali si dovolené. Trenéři besedovali s dětmi a naše děti se potom rozepsali do jednotlivých těch sportovních klubů a měli zájem účastnit se tréninku praktického. A vlastně dneska, 21. ve středu, proběhly tréninky, ať už to byl kickbox nebo veslování, tady vidíte potápění a plavání a krom toho je samozřejmě ping-pong, stolní tenis, basketbal. Měli jsme přislíbený i hokej, ale ten se zorganizuje až 29. v rámci akce stadionu Litoměřice. Měsíc zdraví na základní škole Lingua Universal vyvrcholí v sobotu 1. října pěším výletem pro rodiče a děti a o týden později plesem na kolibě v Litoměřicích.